Lepší lítačka, navigační systém i tabule z odjezdy. Na tyto novinky láká pražský organizátor veřejné dopravy Ropit. Ten vstupuje do své čtvrté desítky velkolepě. Od nového roku naleznou novinky uživatelé aplikace Pidlítečka, která nově nabízí nový multimodální plánovač tras. Následně do lítečky začlení také mapu spojů. Po novém roce spustíme ve spolupráci s operátorem ICT novou vylepšenou verzi mobilní aplikace PIDLÍTAčka s novým multimodálním plánovačem tras. Dále bude probíhat osazování digitálních odjezdových panelů na významné tramvajové i autobusové zastávky v Praze. V rámci zprávy autobusových terminálů chystáme nový zastávkový mobiliář na Rostily a pokračování drobných vylepšení na Černém mostě, včetně záměru obohatit a skulturní zdejší prostor o umělecké. Instalace. Právě informovanosti cestujících a novým informačním systémům věnuje poslední dobou Ropit velkou pozornost. Důkazem je stále se rozšířující systém čitelné Prahy, který se nyní dostal i na železnici. Prototypem je v prosinci otevřená stanice Praha-Rajská zahrada. Nebude ale dlouho sama. Rozšíření Ropit plánuje i ve stanici Praha-Dolní počernice. Nový systém propojující městský navigační systém a informační systém ve veřejné dopravě naleznou cestující v rámci povrchové dopravy nově také na Palmovce, nebo chodci na Praze 7, nebo v Běchovicích. Navigační systém a mobilní aplikace jsou ale jen třešničkou na dortu. V létě dojde ke zrušení linky H1, která sloužila pro přepravu i mobilních osob, kterou nahradí Bezba, tedy mikrobusy s asistenty, u kterých dojde k rozšíření flotily vozidel. Tato služba je na objednání. Cestování tak bude i mobilním osobám příjemnější. Od prosince 2024 vyjede také nové vysoutěžení dopravce na vlakovou linku S49, kde vyjede se z Brusu novými jednotkami. Novinkou bude také linka S61, spojící Vršovice s Bichovicemi. Nové jednopodlažní elektrické jednotky vyjedou také na linku S4, která spojuje Kralupy nad Vltavou s Prahou. Nové vlaky budou také na spěšných vlacích z Prahy do Kutné hory. Během roku bude také linka S6 obsluhována pouze novými jednotkami RegioFox. Na první trolejbusové lince 58 bude po dodání nových vozidel zaveden plnohodnotný provoz, který nahradí autobusovou linku 140. Na jaře bude zahájen provoz na druhé trolejbusové lince 59 z nádraží Veleslavín na letiště s novými tříčlánkovými trolejbusy. Změny cestujících ke konci roku pocítí i ve středočeském kraji, kde postupně začnou platit nové smlouvy na vysoutěžené dopravce. Díky tomu si tak organizátoři pražské integrované dopravy slibují zlepšení kvality cestování. Někteří odborníci ale se shodují na tom, že díky tomu může dojít k výrazným problémům, jako je tomu například v Praze u dopravce About Me, kde týdně nevědou, desítky spojů. Michal Makl a redakce Metrobus.